Pokračujte po trase. Jo? Jo, můžeš? Dobrý, neboj se, dobrý. Pěkně kontruk se dělali tady. Jdu dobře. Jo? Je jiná cesta, ne? Tady měl být vidět voda. Jo, tady to může být tady. Měla, no. Jsou vidět zelený pásy, stropy, že to je to. To je krásná práce, ten most. Ten je nádherný, no. Ten je nádherný. Tady už musíme dojít. To může být tady. Akorát nevím, jestli jsme u těch vodopádů, jako jo. U vodopádu. Neboj se, dáme, dobrý. Pokračujte po trase. 100 metrů. Ne. Tady. A tak měli zase taky tak pěkný jelana. Tam není voda. Pokračujte po trase. Koukasi je voda. Tam není voda, to je toto, ne? No, Pokračujte po trase. se končí. Pokračujte po trase. To jedem blbě, podle mě nejedem. Pokračujte po trase.